Proč jsme se první týden zaměřili na oblékání? Vhodným oblečením dáváme najevo lidem, že nám nejsou lhostejní. Samozřejmě každá situace si žádá jiný styl. Tak se pojďme podívat na oblékání z jiného pohledu. Takhle je to určitě lepší. Co myslíte? Svůj šatník vždycky musíte přizpůsobit dané situaci. Půjdu do práce, nebudu si brát večerní šaty a do divadla nepůjdu v teplácích. Elegantní oblečení nemusí být vždycky jenom o ceně. Někteří dají za svoje tepláky víc, než já za to, co mám dnes na sobě. Říkaj velká roba. Večerní roba. Večerní, no to je ono. Není to o tom mít na sobě smoking nebo večerní robu. Ovšem ty tepláky, co jsme měli na sobě předtím, jsou vhodné tak akorát na cvičení nebo na vyvenčení psa. Už jsem říkala na začátku, tento týden máme módní výzvu. Určitě nás zajímá i váš názor na každodenní oblékání. Nebojte se poslat nám jakýkoliv záznam toho, jak chodíte oblékání vy. My vás za to určitě soudit nebudeme, jelikož i my děláme přešlapy a chyby. Etiketa není jenom o oblékání, ale hlavně o tom, jak se chováme k druhým. A o tom si budeme povídat za 14 dní. Sledujte na Facebooku a na našem YouTubeovém kanále. A pokud ještě neodebíráte naše 14-denní tipy, určitě se přihlašte. Právě teď vás ten první čeká. Tak se mějte hezky. Ahoj.